Zadní suplé je možným dokončením techniky, kdy se útočník dostane za soupeře, například přítrhem. Po přechodu za soupeře se útočník pokrčí v kolenou a sevře obránce v pase. Záběr je na úrovni hrudi útočníka. Následovně dochází k propnutí kolenou a celkovému záklonu útočníka, přičemž pažemi trhne nad hlavu. Tím docílí útočník toho, že soupeř padá přímo na svůj zátylek a lopatky. Útočník dopadá do mostu a na soupeře.